Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz. Už vernisáž výstavy Josefa Bolfa v Mezříčské galerii Kaple vypověděla o velkém zájmu veřejnosti o tvorbu významného umělce, absolventa Pražské akademie výtvarných umění. Josef Bolf je malíř, který je pro mě jednou z největších osobností českého výtvarného umění. Jak jsem posléze zjistil, tak je to člověk, který je nesmírně inspirativní pro mnoho studentů. O to větší mu je radost, že přijal pozvání a vystavuje v Valašském Meziříčí. Výběr zdejších prací přizpůsobil autor monumentalitě výstavního prostoru galerie. Aby byli nějak schopní obstát v takhle jako výrazném prostoru a aby zároveň reprezentovali nějaký různý fáze mý práce za několik x let jakoby zpátky. Jak charakterizuje svou tvorbu samotný výtvarník? Já často pracuji s kombinacema technik, často používám tuš, akrylové barvy a olejové barvy. Inspiraci čerpá Josef Bolf z hororů, komiksů a jiných mytologií, které volně přináší a kombinuje s vlastními prožitky. Výtvarník žije a tvoří v Praze, poznatky získává i na zahraničních stážích v Německu, Švédsku a Spojených státech. Těsně před mezříčskou vernisáží čekalo kurátora výstavy milé překvapení. Před chvíli jsem zjistil, že vlastně dědeček Jiřího Bolfa pochází z Valašského Meziříčí. Tak to jsme vůbec netušili a je to přesně tak, že co by dítě, Josef Bolf přijížděl sem na Valašsko, bydlel v Rožnově a navštěvoval právě Valašské Meziříče a taky část jeho rodiny dodneška bydlí třeba v Mořkově. Na návštěvníky vernisáže čekalo také jedno překvapení. V premiéře se posluchačům představila místní hudební skupina Tichonov.